Jakub Rohlena, Biotechnologický ústav Akademie věd České republiky. Oceněný projekt se zaměřil na metabolismus rakovinných buněk, hrající klíčovou roli v jejich schopnosti vytvářet nádory, ale také reagovat na léčbu. Vědecký tým si položil otázku, jak mitochondriální respirační řetězec, odpovědný za buněčné dýchání, podporuje schopnost buněk růst a tvořit nádory. Rakovinná buňka, která tvoří nádor, kde ta proliferace je relativně rychlá v porovnání s normální tkání. A k tomu potřebuje ten metabolismus, aby jí dodal tyhle ty základní stavební kameny. A ten konkrétní aspekt, který zajímá nás v našem výzkumu, jakým způsobem ten metabolismus podporuje růst té rakovinné buňky. Další aspekt, který jsme vlastně řešili, je, jakým způsobem se metabolismus liší tady v těch proliferujících rakovinných buňkách a v buňkách normální tkání, které neproliferují a tudíž nepotřebují takové množství těch stavebních kamenů, těch prostě komponent, proteinů a nukleových kyselin. A tohle srovnání vlastně jsme udělali, zjistili jsme relativně zajímavou věc, že buněčné dýchání v těch buňkách, které neproliferují, není potřeba pro tu biosyntézu, ale je potřeba spíš pro to, aby oni se udrželi ve zdravém stavu, aby byli chráněné proti různým stresovým podnětům a tak dále. Funkce mitochondriálního respiračního řetězce se zásadně liší v dělících se a klidových buňkách. V dělících se buňkách podporuje biosyntézu, zatímco v klidových přispívá k odolnosti vůči stresu. Toto zjištění má zásadní význam pro léčbu rakoviny, protože terapie ovlivňuje nejen nádorové buňky, ale i zdravé, zpravidla klidové buňky v organismu. My pracujeme prostě na buňkách, které různým způsobem modifikujeme, děláme tam jako provádíme tam vlastně zvýšení exprese nějakých enzymů, který právě se podělí na tomto metabolismu, že jo, a nebo naopak tu jejich expresi vypneme, nebo nějakým způsobem modifikujeme, mutujeme, se tomu se říká. Další část tady toho výzkumu je, že se snažíme tvořit myši, které mají nějakou podobnou genetickou modifikaci, to znamená, že třeba jim schází určitý protein, určitý ten typ buněk, pak se snažíme dosáhnout stavu, že tyhle ty dva výsledky si navzájem odpovídají a pak máme relativně jako jistotu, že to, co tvrdíme, je vlastně pravda. Během výzkumu byla také potvrzena existence dosud neznámé metabolické látky, kterou rakovinné buňky vytvářejí, kyselinu asparágovou, klíčovou látku pro jejich růst. Výsledkem vědeckého projektu je hlubší porozumění metabolismu nádorů a následně cesta k vývoji nových a účinnějších léčebných metod. Já jsem rád, že můžu pracovat tady v našem ústavu, což je Biotechnologický ústav Akademie věd, protože jsme relativně mladý ústav, má pouze asi 12 skupin, takže člověk objevuje nové věci a to, co dělá, nikdy není rutinní. Taky pro mě důležité, že prostě díky tomu výzkumu jsme braní vážně jako v mezinárodní komunitě. Biotechnologický ústav využívá moderní výzkumná pracoviště komplexu BioCEF, společného projektu 6 ústavů Akademie věd České republiky a 2 fakult Univerzity Karlovy v Praze. To je vlastně vtipná záležitost, protože spolu nejenom jako trávíme volný čas, ale i spolu i pracujeme. Takže to je. A další věc, že vychováváme spolu jako mladého syna, což nám zabírá hodně času a rádi spolu chodíme na výlet a celkově vlastně trávíme skoro veškerý čas spolu.